Kateřina hvězda Její kariéra nebyla nijak strmá, o to déle ale trvala. Angažmá do Národního divadla nejprve odmítla a ve filmu si víc cenila dramatických rolí stárnoucích žen než povrchních krasavic a mondénních svůdkyň svých začátků. Opera i avantgarda snad od samého dětství věděla, že jednou bude stát na jevišti. Není divu, od narození ji doslova obklopovali všechny druhy umění. I když její tatínek pracoval jako úředník, hrál na několik hudebních nástrojů a v mládí studoval na Mnichovské výtvarné akademii. Jeden dědeček byl operní korepetitor a skladatel. Ten druhý měl zase sochařskou dílnu. Maminka zpívala překrásným sopránem. Pěvecké nadání jí dcera zdědila. Navíc bylo zřejmé, že oplývá i hereckým talentem. Spívala ve sboru pražského kostela svatého Tomáše a na doporučení zdejšího sbormistra v 15 letech začala studovat zpěv na pražské konzervatoři. Kariéru tedy zahájila na jevišti Brněnského národního divadla, co by operní pěvkyně. Ke štěstí ale něco chybělo. I když skvízila velké úspěchy, jako musete v pukiního pojemně, nebo v operách od Bedřicha Smetany, podle smlouvy musela vystupovat i v, i v operetách. A k ním ji rozhodně srdce netáhlo. Navíc se objevuje potíže s hlasivkami a zdálo se, že se slibně se rozbíhající kariérou je ámen. Jiřina ale nestratila elán. Vrátila se do Prahy a hrála v malém avantgardním divadélku s názvem Dada. Milovala je tak moc, že kvůli němu dokonce odmítla ředitele Národního divadla Karla Huga Hilara, který jí nabídl angažma. Na prknech Dada Jiřina Šejbalová opravdu zářila revuji Dona Kichotka byla dokonce tak okouzlující, že se novináři doslova rozplývali. Slečna Šejbalová, jedno z nejpřitažlivějších děvčat v Praze, krásně rostlé, má to, co u nás nemnoho jevištních zjevů umění zacházet s publikem. Není proto divu, že v roce 1928. Hilar svoji nabídku zopakoval. Tentokrát Jiřina přijala a na prknech zlaté kapličky zůstala až do roku 1971. VAMP Před kamerou si musela na zásadní průlom chvíli počkat. Její exotická krása ji řadila do škatulky Žena Vamp. První filmové úlohy této svůdné herečky proto byly dost povrchní a nepříliš zajímavé. Poprvé se před kamerou objevila v roce 1929 hlavní roli němého dnes už ztraceného snímku Hanka a jindra. Následovala řada moderních dívek, svůdných mondének, úloh obvykle vedlejších, první filmové úlohy této svůdné herečky. Proto byly dost povrchní a nepříliš zajímavé. Přesto se i v její předválečné či protektorátní filmografii najde pár výjimek. Už její první zvukový snímek z roku 1931 ze soboty na neděli byl pozoruhodný. Jednalo se o druhý film režiséra Gustava Machatého a točil jej po téměř dvouleté přestávce od veleslavného erotikonu. Scénář k němu napsal Vítězslav Nezval, hudbu Jaroslav Ježek a produkoval ho zastánce závažných námětů Julius Schmidt. Jen tak se podařilo investovat téměř 750 tisíc korun do námětu se silně kritickým sociálním podtextem. U nikoho jiného by příběh mladých písařek, hledajících únik z úravné všednosti v návštěvách nočního podniku, kde se schází zlatá mládež, ani neměl šanci. Nutno říct, že i když machatého režii Jiřina Podova pozorhodný výkon, na spolupráci s tímto filmařem nevzpomínala zrovna s láskou. Byl to umělec, ale práce v jeho ateliéru byla strašná. Dovedl vybičovat ovzduší do hysterie. Člověk se v jeho přítomnosti neustále chvíl. Další pozoruhodnou položkou ve filmografii Jiřiny Šejbalové byla kostýmní komedie Otakara Vávry Cech panen Kutnohorských, kterou časopisky Kine Revue Vyhlásil nejlepším filmem roku 1938. Točila i za protektorátu, ale svůj poslední válečný film Jiřina Šejbalová natočila v roce 1940, kdy si zahrává hraběnku Angeliovou v dalším vávrově historizujícím melodramatu Maskovaná milénka. Avantýry osudové ženy Pak se poměry v protektorátním filmu začaly nepříjemně komplikovat. Než aby se zapletla s nacistickými studii, Šejbalová raději kamery úplně opustila. Nejhorší časy přečkala na jevišti a částečně i v domácnosti. Mohla si dovolit nějakou dobu nepracovat. Za prvé, svou kariéru postavila na svém talentu a ne na kráse a mládí. A za druhé, příjmy z filmování pro ní nepředstavovaly životní nezbytnost. Jiřina Šejbalová totiž měla manžela, který se o ní za každých okolností dokázal postarat. Známý pražský advokát Jaroslav Pipka své manželce zařídil luxusní byt v secesním domě s arkýřem s vitrážovými okny na rohu pařížské a široké ulice. Miloval ji tak oddaně, že přivíral oči i nad jejími četnými milostrými avantýrami. O láskách této tajuplně krásné divy, které se kvůli širokým lícním kostem lehce zešikmeným očím, podmanivému hlasu a množství milenců přezdívalo česká Marlene Dietrich, se vypráví doslova legendy. Jejím půvabům měli podlehnout i kolegové Zdeněk Štěpánek, Eman Fiala nebo Rudolf Dale A imun údajně nezůstal ani milovaný pražský písničkář Karel Hašler. Jen na okraj ti dva v roce 1933 spolupracovali na poněkud netypickém kriminálním dramatu Záhada modrého pokoje. Haschler napsal k této naší první filmové detektivce scénář a zahrál si roli hraběte von Helforda. Jiřina stvárňová jeho dceru Irenu. Vraťme se však k záletům paní Pipkové. Její oblíbený režisér Otakar Vávra ve svých pamětech zachytil opravdu pikantní příhodu. Do Jiřiny Šejbalové se zamiloval i jeden zámožný majitel mořního butiku. Těsně před Vánoci se milenci poškorpili. Jiřina však dala svému ctitevi šanci si vše vyžehlit. Za nejvhodnější omluvu považovala ku příkladu pěkný kožich. Jenže ouha, ze salónu jí byly doručeny pouhé rukavice. Rozlícená herečka takový dárek s gustem vyhodila z okna ven. Na ulici netušila, že za pár dní popadne vztek na obchodníka. Vždyť do každého prstu v tom elegantním páru rukaviček pečlivě stroloval tisíci korunu. Osudová klára. Po válce se Jiřina Šejbalová začala přehrávat do rojí charakterních. Ještě v roce 1948 se záletnou hostinskou Boženku Tatrmužovou v komedii Hostinec u kamenného stolu. O pár let později už ale dostala roli zlé stárnoucí manželky v psychologickém dramatu Jiřího Věse Vlčí jáma. Klára se stala doslova její osudovou postavou. Zlou a nenávistnou malou Zahrává Šejbalová tak, že diváci tu žárlivou tyranku dokázali chápat a snad i litovat. Film podle románu Jarmovy Klazarové se dokonce dostal do soutěže na Mezinárodním filmovém festivalu v Benátkách. Jiřina se v Itálii stala horkou favoritkou na cenu za hlavní herecký výkon. Vždyť festivalové publikum dokonce několikrát tleskalo i během projekce. Našej balové herecký výkon pěli chválu italské noviny. A to dokonce tak výrazně, že odsunula do pozadí zájmu i fotky Greti Garbo z Capri, Festivalová komise však dala o jeden jediný las přednost domácí krasavici Sofii Lorenové, která získala cenu za hlavní roli v americkém filmu Černá orchidej. Prezident Benátského bienále, senátor Giovanni Ponti, byl tímto rozhodnutím natolik roztrpčen, že speciálně pro jířinu. Šejbalovou vytvořil zvláštní meda medaily Bienále za vynikající herecký výkon. Jiřině se z velkého mezinárodního úspěchu hlava nezatočila. Dál filmová a byla výborná, ať už mluvíme o filmech Romeo, Julie a Tma, nebo o Srpnové neděli, či roli Madame Trčkové v diváky dodnes milované komedii Světáci. V této bláznivé veselohře z roku 1968 vedle Jiřiny hrál i její někdejší kolega Oldřich Nový. Na plátně se ti dva tentokrát snad ani nepotkali. Vynahradili si to ale v nesmrtelném komediálním seriálu. Taková normální rodinka kde se dokonce vzali. Jenže ve skutečném životě se z Jiřiny Šejbalové stala vdova. I když nadále pilně pracovala, dokonce i jako pedagoška na damu a vydělávala tak, že jí to kolegové nepokrytě záviděli, byla čím dál zasmušilejší. V sedmdesátých letech i z politických důvodů donutili opustit Národní divadlo. Nikdy neměla děti zemřela proto osamělá 23. srpna 1981 v Praze na rakovinu. A dnešní zajímavost k této herečce? V počátcích kariéry tíha k avantgardě dokonce odmítla nabídku k angažmá v Národním divadle a místo toho hrála v malém divadelku Dada Jiřího Frejky. Po několika letech přece jen přišla do Zlaté kapličky, což se odrazilo i v jejím filmovém herectví. Ve vyšším věku vytvářela tragické postavy žen, z jejíž osudu diváky mrazilo. U každé figury pro větší sugestivnost vyzdvihovala i negativní rysy.